Dobrý den všem divákům, všem posluchačům, pokud to máte jenom do podtextu, tuto prezentaci. Zdravím vás z Technické univerzity v Liberci, mé jméno je Radek Pirkl, jsem mluvčím univerzity a mým úkolem je tedy odmluvit tento blok prezentací. Jindy, stejně jako ostatní, bychom se rádi jistě představili na stánku v Brně, tak jako každým rokem, bohužel to letos nejde, takže dnes v takových improvizovaných podmínkách, ale přesto jsme tady a jsme k dispozici, alespoň s nějakou prezentací, kterou jsem si pro vás zde připravil. Doufejme, že potom v Praze se třeba budeme už moci na Gaudéamu potkat. Když jsem přemýšlel o tom, jak vám Technickou univerzitu v Liberci přiblížit, říkal jsem si, na co vás tak ideálně mohu nalákat, vás případně uchazeče, protože nebudeme si nic zastírat, přeci jenom v, na těchto prezentacích. Je to taková trochu malá přetahovaná vás uchazečů o studium mezi námi univerzitami, ale proč ne, proč ne, protože ono se tím, řekněme, bojem, ale v úvozovkách tříbí síly, tříbí se taky nápady. A to setkání i s ostatními univerzitami, byť třeba teď v online prostředí, nás inspiruje k tomu se zase posunout třeba nikam dál. A tak jsem si říkal: nabídnu uchazečům o studium informaci o tom, že máme sedm fakult a že u nás mohou studovat všechno možné, technické obory, humanitně zaměřené obory pedagogické obory, máme fakultu umění architektury, máme mechatroniku, informatiku, mohou u nás studovat i zdravotnické, říkám tady obory, my už vlastně vysoké školy jdeme v programech, takže zdravotnické programy také jsou u nás dostupné, ale to si říkám, že vám nabídnou všude na jiných univerzitách v případě, že se třeba v Praze potkáme u stánku na všech jiných stáncích, Protože prostě všechny vysoké školy mají nějaké fakulty. My jich máme sedm a nabízíme široké spektrum studia, a nebude to asi to, co by vás uh, přesvědčilo. Abyste si, že máte přijít do Liberce, abyste si udali představu, co všechno u nás studovat chtělo by to více času, možná si tu představu zkusíme utvořit z druhého, no pojmout to z druhého konce a zkusíme se podívat na to, co se u nás turvat nedá, tak kromě snad medicíny, byť zdravotnické obory máme, máme všeobecnou sestru, biomedicínské inženýrství, máme radiologickou asistenci a další programy zaměřené do zdravotnictví, nicméně mediky nebo lékaře nevzděláváme, nevzděláváme právníky, a nevzděláváme třeba letce nebo astronauty. Jinak se u nás dá studovat snad úplně všechno. Máme více než stovku tedy programů v prezenční, ale i kombinované formě studia. Ale to asi nebude úplně to hlavní gro, které by vás přesvědčilo jít k tomu, jít do Liberce, přihlásit se k nám. Nebude to asi ani možnost stáží Erasmus, plus, čili možnost vycestovat na více jak 200 partnerských univerzit z více jak 20 zemí. Erasmus plus již několik let se nevztahuje, neomezuje pouze na Evropu. Můžete v podstatě kamkoliv po světě. A kromě Erasmus jsou tady ještě jiné programy mobilit, takže podívat se přes ty jiné programy různé nadační vládní programy a podobně, můžete i kamkoliv, kamkoliv jinam, ale i to vám nabídnou i na jiných univerzitách. Pokud ne, byl bych už trochu ostražitý, ale většinou, většinou vám toto samozřejmě nabídnou, takže ani to vás nepřiláká do liberce. Zajímavostí, která třeba je už trochu výraznější, jsou univerzitní koleje, možná ty by vás už nalákaly. Naše univerzity na Hard, pardon, naše univerzitní koleje, naše studentské koleje na Hrcově jsou vyhlášené, jsou poměrně vyhlášené, jsou kvalitou a, a svým vybavením. K tomu vybavení patří třeba i studentské kluby, těch je tam osm. Ale proč o těch kolejích mluvím? Oni vyhráli třikrát v soutěž Kolej roku a ta soutěž je zajímavá v tom, že ty koleje v ní ohodnocují, hodnotí sami studenti, kteří na kolejích bydlí. Takže to už svědčí trochu samo sebe Vlastně lidé z vašich řad, uchazeči, studenti, mladí lidé, kteří opravdu sami tedy prožívají ten studentský život, tak sami hlasovali za to, že koleje na Harcově jsou nejlepšími kolejmi roku. Bylo to, bylo to ve třech letech. Ta soutěž už teď má nějakou pauzu, nepokračuje, takže ty výsledky už jsou starší, ale jsme rozhodně někde mezi lety 2010 a 2020 v tom vyhlášení. Pokud by vás nepřesvědčily koleje, pokud vás nepřesvědčí programová nabídka, protože prostě koleje mají všude programovou nabídku, mají všude na Erasmus+, plus můžete jezdit všude, tím vás asi nezaujmeme, tak by vás mohli zaujmout, jsem si říkal, příklady, které vždy táhnou. A vybral jsem si teď tedy, a na tom stavím tu prezentaci, která vás nyní čeká, příklady našich absolventů a v závěru pak i studentů, kteří kdysi, tak jako vy, stáli před rozhodnutím, kam se přihlásit, jakou vysokou školu si vybrat. Vybrali si Liberec, někteří třeba předtím ještě jinou školu, nebo poté odešli ještě studovat jinam, ale prošli u nás naším studiem a udělali asi dobře, protože je to dobře připravilo na život, dobře je to připravilo na praxi, hrdě se k nám hlásí. Jsme spolu v kontaktu s těmito absolventy, takže pořád od nich máme tu pozitivní zpětnou vazbu. A ten jejich osu, ten jejich životní příběh a kariéra jsou celkem zajímavé, nebo myslíme si to. Někteři, někte, některé ty osobnosti jsou známé celorepublikově nebo světově, proto mi dovolte tady teď přejít právě k ním a nechat promluvit je, jakožto příklady, které opravdu táhnou a kteří, jak jsem říkal, stáli kdysi na stejném roztestí přihlásit se na TULKu, nepřihlásit, udělali to a myslím nebo víme, že si za tím rozhodnutím stojím, že je udělali dobře. Tak pojďme se podívat. Jestli znáte tuto dámu, nejsem si jist, jestli jménem, možná ji nebudete znát ani prací, ale ta práce rozhodně stojí za to. A ta práce vypadá takto. Dáma, která byla na úvodním obrázku, je Eva Lipotrek, Je to naše absolventka Fakulty umění a architektury a její prací je realizace, opravdu realizace, nejenom nákresy nebo nejenom vizualizace, ale opravdu realizace mrakodrapů té dámě není o nic moc víc než, než vám, není tak dlouho ze školy. A na svém kontě, však vidíte, je to mladá, mladá dáma, a už má na svém kontě těch mrakodrapů přes 20. A ono udělat mrakodrap to není opravdu jako úkol na týden. Takže přes 20 mrakodrapů realizovala obrovské, obrovské komplexy, třeba i město pro milion obyvatel. I to je práce Evil Potrek. To vše realizuje především v Číně v Šanghaji po případě a nedojíždí, nedolétá tam z České republiky, přestěhovala se do Nové Kaledonie. Takže od tamtuť to má o něco, o něco blíže letadlem. Je to jediná česká stavitelka a myslím tím i stavitele, tedy tam je trochu potí s tím rodem, ale žádný český stavitel nebo stavitelka mrakodrapů neexistuje, nemá rozhodně na konti tolik mrakodrapů, jako Eva L Potrek, tato naše absolventka, která se k nám hrdě hlásí. Proč ještě o ní mluvím a mám ji v úvodu. Eva Le Potrek totiž je významná také tím, jedním důležitým momentem. A ten moment se opakuje i u více našich absolventů a případně studentů, kteří něco dokázali. A to je odvaha, to je odvaha prvního kroku. Eva L Potrek, jak se dostala k tomu dělat mrakodrapy? Ona neprocházela žádná složitá výběrová řízení. Je, je to mladá dáma, takže tam cítíte, že muselo být něco jiného. Ono není 60, není 70, že by se postupně dopracovala skrze návrhy menších realizací k mrakodrapům. Ona prostě měla odvahu. A taky samozřejmě to štěstí, což odvážnému štěstí přije, k tomu udělat ten první krok. A ona, když byla čerstvou absolventkou, měla ještě mokrý nebo teplý diplom v ruce z fakulty umění architektury, tak se rozhodla, že prostě odpoví na inzerát, který pohledával architekty do Číny. Odpověděla a když to zjednoduší, oni řekli, OK, váš životopis nás zaujal, nebo vaše zaměření byla třeba neděle, řekli, Přijďte za týden vás očekáváme v 9 hodin v kanceláři. Ona někde posebrala peníze, asi se i zadlužila u rodiny, protože letenka není, do Číny není rozhodně nic, nic levného a odletěla. Klaplo to a v té Číně se uchytila. Pracovala v obrovské kanceláři, teď už dělá na sebe a dělá tedy mrakodrapy. Ten moment té odvahy a toho prvního kroku je velice důležitý, jak jsem říkal, u dalších našich absolventů, ale i studentů, Máme možná někdy tendenci se moc podceňovat, neumíme moc anglicky, nejsme dobří v tom oboru, nejde nám matematika, nebo nemáme na to, nehledají ani mě, určitě hledají někoho jiného. To si Eva Lepotrek a další, které uvidíte, a pokud to nestínu u nich zmínit, týká se to většiny z těch uh, absolventů, které teď uvidíte, tak to si nemyslela a prostě šla do toho a vyšlo to. Tohle je zajímavá taky postava, vidíte tu pušku v pozadí, její prací je to Libuše Jahodová a její prací je toto. To. to jsou rozstřílení asfaltové holuby. Libuše Jahodová zasvětila svůj život sportovní disciplíně zvané skýta. Je to střelba na asfaltové holuby a i ona jistě udělala mnoho odvážných rozhodnutí, kdy si řekla prostě já na to mám a vyneslo jí to i účast na olympiádě v Rio de Janeiro. Nezastílila tam tak dobře, bohužel, jak to u sportovců někdy bývá. Potýkal se se spoustou zdravotních potíží a nezastílila nejlepší výsledek. Ale pár let předtím, v roce 2015, například za tu střelbu asfaltových holubů, za tu soutěž skýt, sklidila dvě, dvě zlaté medaile na Univerziádě v Jižní Koreji. Takže úspěšná opravdu je a umí cílit. A zacílila kdysi na Technickou univerzitu v Liberci. Dalším z našich absolventů, kterým se rádi pochlubíme a který ale se hlásí stále také i k Technické univerzitě v Liberci, je Ondřej Rybář, v tuto chvíli sportovní ředitel českých biatlonistů. Ondřej Rybář, toto je jeho práce. Koukalová nebo Soukalová, asi velmi známá dáma. V muž, který třeba není tak známý, není tolik na kamerách, ale je to náš absolvent. A myslím, že odvádí skvělou práci. Ty výsledky českého biatlonu v posledních letech byly hodně znát. Bohužel ta, teď má biatlon také pauzu. Tomáš Hodboď A tohle není jeho práce, tohle je jeho, jeho tohle je jeho takový uvolněnější snímek po práci, když je už out of office, ale Tomáš Hodboť je, omlouvám se, Tomáš Hodboť je člověk, kterého třeba také příliš neznáte, ale myslím si, že hodně z vás, většina z vás bude znát jeho práci. Jeho prací je totiž velký srovnávač, který jistě znáte, a to je Heureka stojí také za aplikacemi nebo řekněme webovými, ani nevím, nejsem soboru, jak to nazvat, ale stojí i za takovými věcmi, jako je slevomat, anebo v tuto chvíli v době koronavirové velmi, velmi rozšířené a oblíbené služby jako dáme jídlo, nebo rohlík.cz, jistě mnoho z vás, nebo možná rodiče třeba využívají. Takže to jsou věci, za kterými stojí Tomáš Hodboď a jeho, jeho, společnost Myton, ve které, ve které je spolu, kterou spolu vede, je jejím spolupodílníkem a tu Heuréku několik let vedl a dotáhli tam, kam ji dotáhl. Teď možná dámy, možná i mladí můžeme, budou znát módní server, nebo aplikaci Glamy, Glamy je také už mezinárodní platforma a je to dítě Tomáše Hoďboda, našeho absolventa ekonomické fakulty. Dáma velmi nenápadná, ale velmi, velmi nápadná svou prací. Nikola Blaškovanová. Toto je její práce. Je to absolventka fakulty zdravotnických studií. Po studiích se uchytila v, v, na dětské kardiochirurgii v, na, v Motole, omlouvám se, v nemocnici v Motole na JIPu a pomáhá prostě takovýmto malým pacientům k lepší kvalitě života, jako sestra, která je velmi připravená a je připravená pomáhat a je připravená řešit velmi náročné situace. A protože jí to bylo málo, kardiochirurgie dětská kardiochirurgie je v Motolu, tak se stala i několikrát účastnicí, účastnicí charitativní mise lékařů a zdravotníků do Kambodže. To je právě fotografie z té mise, kde lékaři a zdravotníci pomáhali řešit řekním, akutní případy z oblasti dětské kardiochirurgie, čili opravdu prováděli operace. Dovybavili také kampučské nemocnice, bylo to v Pnompenu, jestli vyslovuji dobře, omlouvám se. A školili také personál. A právě i Nikola Blaškovanová třeba školila své kolegyně, vlastně sestry, jak se starat o dětské pacienty, jak je připravovat, co dělat při operacích a podobně. Takže Nikola Blaškovanová, řekněme nenápadná dáma, se kterou snad se doufejme ani nepotkáte, nebudete muset řešit takovéto případy třeba jednou v budoucnu se svými dětmi, ale dáma velkého srdce, na které také zaměřila svůj svoji profesi. Další muž, možná známější již tvář, bude známější svým dílem. Toto je jeho dílo. Je to Jaroslav Rudiš, který u nás na naší fakultě přírodovědně humanitní a pedagogické. Studoval historii a německý jazyk. Jaroslav Rudiš, spisovatel, performer a scenárista. V současné době je velice rozkročen mezi tvorbou v České republice a v Německu, vlastně žije a pracuje už víceméně v Berlíně, ale vždy se vrací do svého rodiště v Podkrkonoší a po cestě má Liberec, takže občas se staví i u nás a má třeba přednášku pro studenty. Jaroslava Rudiše znáte jako autora těchto knih nebo třeba v audioformátech. Nebe pod Berlínem, cena Jiřího Ortena, Magnézii literu dostal za národní třídu a hodně bude známý jeho komiks, který tvořil spolu s výtvarníkem Jaromírem 99, a to je Alois Nebel. Tento komiks možná znáte ve filmové, ve filmové podobě. To je specificky výtvarně zpracované, velice uznávaný snímek, který se dočkal uvedení i v zahraničních kinech. Takže to je Jaroslav Rudiš. Další náš úspěšný absolvent, který třeba by vás mohl přesvědčit o tom, že je dobré si vybrat technickou univerzitu v Liberci a že z univerzity v Liberci se dá překročit i kamkoliv jinam. A proč ne zrovna do Německa? Máme to kousek. Proč letadlo? Letadlo není naším absolventem, nicméně v úvodu jsem eh, hovořil o tom, že u nás můžete studovat všelijaké obory, výjima, programy nebo zaměření výjima, snad medicíny, práv a letectví, astronautiky. A je to tak, je to pravda. Přesto se naši absolventi mohou stát i piloty třeba takového to Boeingu 737, velkých dopravních letadel. Je to případy Dalibora Hanslíka, což je ten tomuž na fotografii přímo v kokpitu. Dalibor Hanslík je sice absolvent ekonomické fakulty, předtím u nás studoval ještě fakultu strojní, nicméně prostě náhoda život osud toho dotáhli až do kokpitu letadla. Je to další ten případ muže, o kterém jsme, no další ten případ toho velkého důležitého momentu, toho velkého skoku, té odvahy, o kterém jsme mluvili u, v úvodu u Evil Potrek. Dalibor Hanslík se prostě rozhodl během studií odjet do Ameriky na zkušenou, začal tam jako uklízeč ve Walmartu, takový ten osud lidí z 90. Čechů z 90. let, budu tam dělat cokoliv, ale podívám se do Ameriky, vydělám zajímavé peníze. No a postupně se dostal k tomu, že se stal řidičem kamionu a vydělával si více, pak, se stal, pak si udělal licenci na malá letadla, létal po Americe s malými vesnami nebo nějakými menšími letouny, no a postupně ho to zavedlo prostě do velkých dopravních letounů. Vrátil se zpět do Liberce nebo do České republiky, udělal si licenci nebo konverzi té licence z velkých letounů i pro evropské, evropský letecký prostor a v současné době působí jako druhý pilot v té společnosti Fly Dubai ač student ekonomické fakulty dostal se do kokpitu. Sám říká, že ekonomická fakulta ho velice vybavila jazykovou vybaveností, nebo jazyky. Angličtina je základ a on vlastně už v 90. letech měl rodilého mluvčího na angličtinu a té angličtiny bylo opravdu hodně třikrát týdně nějaké dva bloky angličtiny, takže toho samozřejmě velice vybavilo, protože v kokpitu letadel se i s českým kolegou nakonec bavíte v angličtině, protože ta zařízení a všechny ty úkony vlastně mají anglický ekvivalent a český je někdy velmi krkolomný. A vůbec ta chuť podívat se do světa a samozřejmě na ekonomické fakultě se také neobejdete, ne bez matematiky, případně statistiky. Máme dnes počítače, máme přístroje, říká Dalibor Hanslík, a sofistikované softwary v letadlech, ale přeci jenom je dobré si občas vypočítat něco, umět si vypočítat něco z hlavy. Takže ač letectví u nás studovat nemůžete, zatím do kokpitu letadla se klidně posadit můžete. Ten studentský život nakonec je i o setkání s lidmi, kteří vás inspirují k tomu třeba udělat nějaký důležitý krok, sebrat odvahu k tomu nasměrovat se nikam, kde jste se necítili, být úplně jistí, ale nakonec tam je vaše místo. Čili ať si vyberete obor nebo studijní program, jakýkoliv nakonec vás to třeba zavane zavane jinam, vítr vás odnese třeba letadlem Fly a jinam, ale nebude to rozhodně špatně. Ostatně to letadlo je spojník i pro Evolu Tehdy asi neletěla do té Číny za těmi svými mrakodrapy společností Fly Dubai, ale letadlo ji tam za jejím snem a za její šancí odvezlo to byli absolventi a říkal jsem si, možná některý z nich už pro vás působí jako starší ročníky, byť, byť s nimi jsou to všechno lidé mladší, ale přeci jenom jsme někde o 20 let dál než, než teď vy a aby jsem vám ukázal také nějaké příklady lidí, kteří jsou vám generačně blíž, tak se pojďme podívat na naše students, students, studenty stůl. Omlouvám se za krkolomný vtípek, ale tak trapnost k takovýmto videoprezentacím také patří, tak teď jsem se jedné dopustil. A ty studenti, studenti jsou vám samozřejmě blíž a, a by vás více inspirovat. Jako třeba Martin Skalník, to je tento muž, který visí na tom stromě. Martin Skalník, se se svým nápadem běžeckého begu, běžecké malé, běžecké příruční brašny, kterou vidíte spíš na tom, na tom celkovém obrázku toho běžce, na tom jeho bílém tričku se více vyniká ten bag. Vyhrál soutěž o nejlepší startup tool. A teď už míchám trošku několik věcí dohromady. Nicméně na ekonomické začnu tím, že na Technické univerzitě v Liberci vznikl při naší jedné z našich fakult, ekonomické fakultě, Student Business Club. Má logo se zkratkou, kterou vidíte tato, na tomto prezentačním listu, SBC. SBC ve zkratce se nesnaží o nic jiného, než podpořit podnikatelského ducha na univerzitě. A to třeba tím, že se snaží dát dohromady, nebo snaží se uspořádávat setkání, a nejenom snaží, ale pořádá setkání studentů, kteří mají nějaký podnikatelský nápad nebo zájem o podnikání s lidmi z praxe. Ta setkání jsou velmi cená, třeba Brain and Breakfast, popovídání u snídaně, a kromě Brain and Breakfast jsou to další aktivity, přednášky, ale třeba i soutěž o nejlepší startup tool. A právě ta soutěž, na které se opravdu snaží v rámci té soutěže během jednoho nebo necelého roku studenti dotáhnout svůj, třeba jenom svoji vizi nebo myšlenku do, do proveditelného business plánu, tak o to tu soutěž je čím dál tím větší zájem, běží u nás šestým rokem, doufám, že to říkám dobře, a Zadařilo se v ní třeba právě Martinu Skalníkovi s návrhem tady té brašny Binder, nemá obdoby zatím na českém trhu, ani zahraničním. A Martin mohl ten nápad své brašny realizovat právě díky soutěži o nejlepší startup tool, protože v té soutěži se zaprvé během toho, když připravoval tento svůj plán, potkal s lidmi z praxe, kteří ho nasměrovali, třeba co je špatně, kudy se vydat nebo na čem zapracovat, to sám uvádí, byla pro něj velice, velice dobrá zkušenost a mnoho impulzů, ale také, a je důležité to zmínit, protože to k tomu patří, vítězství soutěži sebou nese i finanční odměnu a ta finanční odměna mu třeba pomohla si zaplatit nějaké certifikace, nějaké texty, nějaký materiál, pardon, nějaké testy nebo nějaký materiál, který ho posunul dál k tomu realizovat tady to svoje pouzdro. To pozdro se jmenuje Binder a Martin, a řekněme to hrdě, ho prodává online na svém webu. Když zadáte Binder, psáno Binder, tak na vás, případně Martin Skalník nebo Mask, Martin Skalník, Mask je firma, pod kterou Binder prodává, je už volně dostupné. Hrdě se hlásíme k tomu, že Student Business Club a soutěž o nejlepší startup tool podpořili studenta v tom, že opravdu dotáhl svůj nápad do konce. Podobně jako František Mandlik a Martin Klesal, kteří v soutěži o nejlepší startup tool vyhráli o snad dva roky později a to s návrhem padáku pro drony. Nebyli spokojeni s tím, jak padáky pro drony do té doby, té dosavadní padáky vypadají, jak fungují, jak jsou těžké a tak dále. Nelíbily se jim parametry a nelíbila se jim cena. A tak se rozhodli, že si navrhnou vlastní. Založili značku IMK Systems, ta značka už funguje, funguje na webu také, tak jako, jako binder, to pouzdroběžecké, tak i IMK Systems najdete na webu a jejich padáky pro drony už se tam prodávají, tisknou je kompletně na 3D tiskárni, tisknou je z bioplastu, z materiálu, který můžeme nazvat bioplast, ty padáky jsou lehké, jsou konstrukčně velice propracované. Viděl jsem teď nově, že vyvinuli i padáky s vlastním detektorem pádu, takže další krůček vpřed, a volně je prodávají. Ten nápad dokázali realizovat také díky tomu, že vyhráli soutěž o nejlepší startup tool. Další z našich úspěšných studentů jsou, teď už oni budou hovořit ve dvojici, Jakub Erben, Jakub Erben, který se svým výzkumem vyhrál cenu Teofila Legranda. Tady ho vidíte uprostřed, jak v Paříži od, od, pana Droláka, velvyslance České republiky ve Francii, pře, přebírá Martin Erben, tedy šek a vůbec diplom o vítězství v soutěži. Teofila Legranda za inovace v oblasti textilu. Martin Erben, když to zkrátím, vyhrál za to, že vytvořil z nanomateriálu nosiče, které bylo možné osadit buňkami brzlíku a vytvořit tak umělý brzlík. A ten umělý brzlík je velice důležitý tím, že dokáže produkovat buňky té lymfocyty, které jsou velice, velice důležité pro obrany schopnost našeho organismu. A tento celý výzkum Jakub Erben koordinoval s dvěma prestižními americkými výzkumnými centry, která se zaměřují na léčbu rakoviny nebo tlumení projevů onemocnění rakoviny na těle, v tělech lidí. A jednou z těch cest by mohly být právě té lymfocyty produkované těmito umělými orgány, říká se organoidy brzlíku. Jakub Erben, náš student fakulty textilní, k tomu velice přispěl svým výzkumem a byl proto oceněn cenou Teofila Legranda. No a druhou z té dvojce, za chvilku se dozvíme, proč dvojce, je Markéta Klíčová, také studentka fakulty textilní, která, která zase zaujala cenu, omlouvám se, zaujala poroty, porotu soutěže Falling Walls Lab, což je, což je soutěž mladých nadějných vědeckých talentů, kteří svým výzkumem nějakým způsobem boří, boří zdi. Ta cena se vyhlašuje v Berlíně, je mezinárodní a Markéta na ní vyhrála cenu diváckou, takže zaujala se svým výzkumem diváky. Ještě abych přiblížil Markéta, je ta vysoká blondýna s dlouhými vlasy. Jsou tam dvě blondýny v obraze, tak ta vyšší s delšími vlasy je naše Markéta Klíčová z fakulty textilní a ona zaujala opět nanomateriálem a jeho aplikací ve zdravotnictví. Konkrétně vymyslela takzvanou nanonáplast, řekněme v úvozovkách, kterou mohou chirurgové ošetřit nebo skrýt touto náplastí ránu po operacích tlustého střeva. Ta rána je velice citlivá, na, na nebo je to, ta rána bývá často takovou branou infekce pro pacienta, u něj už byl proveden zákrok na tlustém střevě a bývá to takový, takový, taková černá mura jak pacientů samozřejmě, tak chirurgů. A Markéta přišla s nápadem, k teraktu Černou můru zahnat, a to pomocí náplasti, která má na povrchu nebo na svých dvou vrstvách po každé jiné vlastnosti. A tyto vlastnosti způsobují, že ten materiál dobře přilne k té ráně a nenechá prosakovat obsah z té rány ze střev do těla a nenechá ani narůstat ostatní tkáň na, na, na té ráně, tak aby docházelo k nějakým nechtěným srůstům. Čili můžeme tomu říkat náplast, která opravdu pomáhá po zákrocích na tlustém střevě. Nápad zaujal porotu na soutěži Falling Walls Lab v Berlíně a Markéta si o odvezla diváckou, diváckou cenu. No a Markéta s Jakubem se dali jako vědecký tým dohromady a společně si řekli, máme za sebou nějaké úspěchy, byli odvážní, nebáli, odvážní, nebáli se udělat ten první krok, oslovili nejprestižnější vědecké instituce na světě, zdali by k ním mohli přijet na stáž. A ozvali se, ozvali se jim z Harvardu, z Bosnové univerzity, konkrétně z Vysova institutu, že proč ne. A ozval se jim sám profesor, který je jedním z nejcitovanějších lidí na světě ve svém oboru. Řekl, přijeďte, přileďte, máme o vás zájem. Markéta s Jakubem zbalili kufry a odjeli z Liberce, odletěli do Ameriky, do Bosnu a podíleli se tam, zapadli tam perfektně do vědeckého týmu a podíleli se tam na vývoji, na vývoji orgánů na čipu, nebo když to posunu dál, ten vývoj směřoval k, orgánů, k vývoji umělých orgánů a Markéta s Jakubem tam přispěli do toho týmu právě svými znalostmi a skvělými zkušenostmi nanomateriálů, které si přivezli z Liberce. Bohužel do jejich stáže padnul koronavirus a museli se vrátit. Máme je oba zpět v Liberci, ale až situace Dovolí, jsou v postnu vítáni a na v instituce zpátky na svou stáž vrátí. No, a abychom ještě ukázali jednu zajímavou realizaci našich studentů, je to studentská formule, projekt pod hlavičkou Fakulty strojní, kdy studenti, hlavně fakulty strojní, ale i mechatronici, ekonomové se podílejí na vývoji, vývoji nebo návrhu, vývoji a konstrukci formule, opravdu ji sestaví a účastní se jí mezinárodních závodů univerzitních formulí. Takže těchto formulí vzniklo na naší fakultě strojní nebo pod hlavičkou fakulty strojní, nebo říká se si ve stáji fakulty strojní už několik. A pokud se k nám přihlásíte, v tom týmu je vždy místo pro šikovné ruce a šikovné hlavy, takže můžete se zapojit do vývoje další, další z těchto formulí. A to je vše z té prezentace. Snažil jsem se vám přiblížit jak, jak šikovné absolventy, tak šikovné studenty, kteří by vás třeba mohli inspirovat k tomu se k nám přihlásit na univerzitu. Budete určitě, budete určitě vítání. Pokud budete mít dotazy www.tul.cz, najdete tam v různých sekcích jak odkaz na Facebook, třeba kam můžete klást své dotazy, nebo tady do chatu na webu Gaudiamu případně se rovnou přes WebTool dostat na sekt stránky jednotlivých fakult a tam opět se orientovat třeba na Facebook, kde můžete klást dotazy, případně vždy potom najít nějakou záložku uchazeči nebo uchazeči o studium a najdete tam, najdete tam potom e-mailovou adresu na někoho, kdo vám odpoví vaše dotazy. V tuto chvíli končí prezentace z Technické univerzity v Liberci a těšíme se na vás.